Ahoj holky, ahoj kolegynky, nebo případně nové kolegynky budoucí. Dneska bych se s vámi chtěla podívat na nové galaky od Ruscony. Teď si myslím, že mi tam možná jedna chybí. Každopádně jedná se o teď jarní kolekci. Vzala jsem si teda 6 barviček a pak jsem si ještě vzala takhle 3 kelímkové. Barevně jsou nádherné, to uvidíte opravdu za chviličku v tom videu. Každopádně jsou trošičku více cítit, než jsem u ruskoňáckých gel laků zvyklá. Krycí schopnost je super, u kelímkových tak tam je absolutně, tam si myslím, že Ruscona jako má dost vede, tam opravdu ty kelímkové barvy krásně kryjí. Žlutá, tak tam jsem měla 2 vrstvičky, tak světlá barva víme, známe. A pak mě překvapila ještě tato, kdy jsem čekala, že teda bude krásně krycí na jednu vrstvičku, každopádně dávala jsem ty vrstvičky 2. Pojďte se na to podívat.